ta prostě kláda z té smyčky nesklouzla, ale zároveň, abych pak s tím neměl problém to zvedat. Přejdu si k tomu druhému konci, k tomu tenčímu. Ještě jednou se mrknu, kde zhruba předpokládám. Ještě jednou se mrknu, kde zhruba předpokládám to těžiště. Teď. Další dobrá věc. Rozmyslím si, kam s tou kládou chci jít. Já chci jít tam tím směrem. Takže k tomu směru bych měl být zhruba zády. Jo, pro to přetočení pod tu kládu. Takže. Zvednu si. Já nevím, jestli jsem to říkal, ale tím, že si tu kládu zachytím do té smyčky, já to radši ještě zopakuju, tak vlastně pokud ona má nějakých 80-90 kg, který v pohodě na těch ramenech unesu, ale vlastně ohrozil bych tu páteř tím zvedáním a nějakým tím nandáváním a to, tak vlastně tím, že ji uchytím vždycky na jedné straně, tak vždycky zvedám jenom půlku, jo, fyzika, nebo dvě třetiny maximálně, když jako to. Vždycky, jak je chycená na té jedné straně, tak to je ten pákový efekt a to já si nebudu teď vzpomínat na ty vzorečky, ze kterých jsem měl vždycky čtyřku, ale prostě samozřejmě ho odlehčím a o to nám jde, jo, o to nám jde prostě rozdělit tu váhu při tom zvedání, takže tam mi to drží ten strom, tady si to opatrně zvednu, ona ta kláda, ona se může trošičku jako tlačit sem, jo, jako zase nakloněná rovina, takže když to chytnu, tak pozor, aby mi tam nevypadla, budu prostě dávat pozor, trošičku si to musím držet. Pokud jste sami, dáváte pozor jenom na sebe. Pokud tohle děláte a je kolem vás víc lidí, nedej bože děti, samozřejmě obrovský pozor. Nikdo vám tam nesmí pod tím chodit. Jo? To je prostě, to je na zlomení zad, na zlomení vazu. Pokud vám tam pod tím proběhne dítě, nebo nedej bože ho tam necháte stát, aby jako se prostě dívalo, jak je tatínek šikovnej nebo strejda, tak ho můžete prostě zmrzačit na celý život. Jo, jako radši to zopakuju, samozřejmě jako je to běžná bezpečnost práce, ale radši to zopakuju, i pokud máte psa, on si tam rád sedne, bude na vás koukat, co děláte, odehnat, posadit jinam, jo, takže zvedám tu kládu, zase pomalinku, žádný spěch, jak jsem řekl, ponesu ji tam, takže tímhletím způsobem můžu si opřít o rameno a pomalinku se prostě šinu k tomu těžišti. Kontroluju zrakem tu kládu, jestli se mi prostě, já vůbec nevidím, kde je to těžiště. Jestli se mi nesmeká z té smyčky, pomaličku jdu. Teď už se blížím. Už cítím, že by se to mohlo. Teď už cítím, že jsou zhruba v tom těžišti, takže jak jsem šel tím předem, tak se otočím pod ní, pod tu kládu. Tak. Zachytím si to pěkně a těch ramenou. Zkusím si zvednout ten jeden konec, ten mi ještě vůbec nejde, takže ještě pod tím těžištěm nejsem. Vy to asi na té kameře vidíte líp. Tak. Teď jsem si tu kládu umístil na těžiště. Je teda těžká jak kurva. Ono, no já jsem to nemluvil. Teď natoč tu smyčku. Takže to zvednu, vytáhnu to z té smyčky a tu kam potřebuju. Pomalu, v klidu tu. Líbám se samozřejmě stromům. Když dojdete na to místo, kde tu kládu chcete zhodit, tak jak jdete, tak pozor na zakupnutí. Jo? Pokud vás ta kláda přirazí k zemi, tak vám zlomí vás. Musíte být pořád připraveni ji zhodit před sebe a tou hlavou uniknout, jo? Takže zhazuje se asi tímhletím způsobem. Máte ju tam, kde jste potřebovali. Ono se strašně špatně mluví s tou těžkou kládou na ramenech, takže jsem vám to špatně vysvětlil, to zhazování. Pokud ji prostě nesu, může se stát, že zakopnu. Proto je nejlepší mít ty ruce pod tou kládou, jako pružinu, a když prostě padám, tak vždycky stihnete tu hlavu dát k hrudníku a prostě tu kládu sežduchnout. Pokud spadnete dopředu a ta kláda vás přirazí, tak je to velice nepříjemný zranění, minimálně hodně bolestivý a může to být smrtelný. Samozřejmě pokud vám rozbije lebku nebo zlomí krční páteř, tak je po vás. Takže při tom sundávání té klády, při tom sundávání té klády,
při tom sundávání té klády samozřejmě taky velkou opatrnost. Může se zdát jednodušší, pokud tu kládu nesete, tak ji hodit dozadu. Je to jednodušší, jo? Je to jednodušší z těch ramenů sundat, ale ani nevíte jak a zapomenete tam nohu. A ta kláda, jak je těžká, tak ji nehodíte moc dozadu, ona vám padá podél zad a urazí vám achilovku. Jo? Jako, je to poměrně velký riziko tohohle, nechci říkat častý zranění, ale je to velký riziko, jo? Pokud vy tam tu nohu necháte a neodhadnete to a myslíte si, že jste ji odhodili a ona vám spadne tady na tu patu, tak vám zlomí tu patní kost a prostě utrhne achilovku od té paty a jste zase jako mrzák, jo? Takže je to lepší dopředu, prostě dozadu. Taky se mi to někdy povede, když to nosím, už prostě fakt člověk nemůže nebo zavrávorá, ale jako myslet na ty nohy, pozor na ně. Pokud nosíte opravdu těžké věci, taková poslední drobnost k tomu, tak samozřejmě, i když to někam nesete, nemusíte to odníst najednou. Jo, jako to je jednoduchá hloupost, ale říkám, nemusíte to odníst najednou, ponesu tu kládu daleko, prostě si tu cestu rozfázuju, najdu si 4-5 míst, kde si ji zase pěkně zhodím, můžu prostě si ji opřít o strom, nebo tak, jak mi to půjde, ale nepředřít se, jo? Čas má pracovat pro vás v lese, jo? Jako radši míň úkolu za ten den a bez zranění a 100% splnit, než mít velký oči, vymýšlet, že za jeden den si postavím přístřešek, vybuduju já nevím co všecko, většinou to tak nefunguje, jo? Jako prostě nesmíte jít proti té přírodě, nesmíte jít proti tomu prostředí. To prostředí na vás nějakým způsobem působí a vy se mu musíte poddat, jo? Ono vám dovolí jenom určitou činnost, tak prostě budu podřídit se a budu dělat tu činnost a jako nemůžu to hnát nějak víc, než mi to prostředí dovolí. To je v rámci bezpečnosti. Takže to je zhruba tak všechno, co jsem chtěl k té kládě říct. Je to zase jednoduchá hloupost, ale možná to někdy využijete. Než si zničit páteř, než přijít z lesa jako nemocný člověk nebo nedej bože mrzák, tak je to taková jednoduchá vychytávka a nezapomeňte tam to lano. Já se pro něj taky budu vracet. Tak chlapi, ať se daří.